Ahoj, já vás vítám u našeho 4. dílu našeho oficiálního survivalu. Omlouvám se za předešlou kvalitu zvuku u mého jaksi 3. dílu oficiálního survivalu. Za to se jaksi omlouvám, mluvil jsem nehorázně potichu a jaksi tento mikrofon to nezaznamenal, takže se velice omlouvám a snad toto už bude lepší. Tak, my budeme pokračovat ve stavbě. Bude to název videa asi stavby 2. Stavby pokračují. Asi to už si můžete teďka přečíst na YouTube. Jelikož já vůbec nevím, jak to ještě nazvu. Tak, a vůbec to nevypadá. Domů. Běž. Pospíchej. Neště creeper kousne. Do zadnice. No už můžeš. Můžeš spát jen v noci. Čárka. Čárka. Čekajte. Vterínku, já jsem si jenom musel vypnout. Co? Jo, dobré. Dobré to. Tak. Jdeme stavit. Tak já bych to dal takhle sem do rohu, že by to taky nemuselo vypadat jako nejhůř. Takhle do rohu. Sky, to nevypadá špatně. Akorát tam to vyšlo, ale tady bych to asi fakt nedával teda. Jo, tyjo, hele. To je, já nechci těžit dřevo hlavně. Tady to je takový. Takový divný, tady bude mít takhle jenom 2 okna. Ale, no což no. Ne, to nepotřebujeme, že jo. A nebo jestli to... No. Já nevím, tady 2 a 2 to by nemuselo vypadat nejhůř. Já vůbec nevím. Já jsem tak zoufalý. Já mám brnění? A jo, já už mám asi brnění. A jo, asi fakt, hele. Už mám asi fakt brnění. Jo, o tom ani nevím. No, tak se tady vyrobíme ještě takhle 2 crafting table. Nevím, proč to dělám, ale... no, nevadí. Tady dáme takhle jeden dáme ještě takhle... No, do každého patra bude 1, takže... Ble. Cože? Já mám ještě... Jo, já mám ještě 1, haha. Ani nevím. No, pak už máme 4. 3, 4, ano. Máme 4. Toto byl docela dobrý nápad. Asi. Proč tady je blok? Jo, aby to vycházelo. Jo, už chápu. Tak asi budeme muset stavět druhý patro už, jak tak koukám. Tak dojdeme tady takhle. Já jsem takhle asi nafrkám pár saplingů. Jelikož jich máme něco krz půl staku. Bam. Já už nemám žádný dřevo, no. Ty už jsem říkal, že mi potom do mě leze kráva, ty. Ten nádherné stromové políčko. Jak nádherně hnusné. No, jelikož se bez dřeva asi neobejdem, tak to tady budu muset takhle nějak trošku podrancovat. A Greenpeace si můžou říkat, co budou chtít. Něco mě pořád svědí. Jo, tak tamto video přece jenom já mám sakra blbej odhad, mělo asi jenom 22 minut. Naproti mým 40 minutám, 3/4 hodině. Jak říkám, mám prostě nehorázně blbej odhad. A toto video bude mít strašně málo. No, strašně málo.
Budu mít prostě míň minut, jelikož nemám tolik času. Je neděle, 10:56 ráno. Já jsem stával asi něco kolem před 2 hodinama. Ne, 3, nevím. Ale jak už jsem říkal v minulém videu, že to natáčím hned po sobě, takže na nic nemůžu reagovat. A... Kure. Kuru, ty. No nic. Uděláme to takhle se mi to nelíbí, tak to také nebude. Krafti, chlape, krafti. Já tam potřebuji vidět. Kůrník. Co mám s tím kůrníkem? Já nevím, nechápu. A tady bych to asi spíš zadělal takhle dřevem. Že přeci jenom takhle. Možná vypadá líp teda. Nebo jestli bych to měl zadělat celý takhle tady. Ne, necháme to otevřený. Mohlo by to jít, možná by to bylo, hele. Jo, já už si tady od toho nic nepamatuju, proč mi tamhle stojí hlína? Už vyrostly stromy, super, budeme muset nakácet dřevo. Ale jakož ještě nějaký máme, tak si hezky vykraftíme dřevo. A jde se stavět další patro. A teď jsem uvažoval o tom, že bych tady takhle udělal jakýsi balkón, tady takhle. Takový velký balkón. Já neumím stavět balkony, takže se musíte podržet. Já nevím, jestli to můžu dělat ještě takhle. To asi už. Necháme to takhle, já bych to takhle už nechal. Tady bych to takhle akorát spíš tím plotem, že asi. No, pravda. Já to tady takhle spojím. Udělám ještě nějaký styky. Takhle uděláme nějaký styky. Tady to takhle nějak rosto. Jenom 7. Že. To není moc. No už máme po 6, jo. Ještě by to chtělo tak 6 plotů. Nenechávej to v tom crafting table, víš, že mě to štve. Prvé sekiru. To je tady takhle na tom kusku. No, nevypadá to úplně nejhůř. Čekal jsem, že to bude o hodně horší, jelikož já neumím stavět. A docela se to vyvedlo, musím říct. Ale vůbec se nechci nějak přechvalovat, že jsem king a takový. To je tady craft, to prostě všichni víme. A kdo ne, tak je... No prostě to má vědět, že jo. Nebo by... Já to věděl. Já věděl, že spadnu. Ach jo, akorát tady ten schod budu muset nějak vychytat, protože tady mě to takhle si trošku štve. Ta velkolepost tohohle bejváku je nízká. Ne, neuděláme tady 2 balkony, to bude ještě lepší. To dopadne, tyjo. To dopadne. Já bych tady takhle asi nechal. Ne, to necháme to takhle bejt. Radši to necháme, zatím to necháme. Tak, jak jsem čekal, došlo nám dřevo, takže musíme jít nakácet dřevo. Já to věděl. Jsou vysoké nedostatky dřeva.
Proč to děláš? Proč Greenpeace zachraňuje životní prostředí? K čemu nám to bude? Musíme zasadit stromeček, aby jsme byli ekologičtí a prospěšní přírodě. Jasně. Tak, tady to ještě zkosíme takhle pár stromů. Pak už to konečně začneme nějak osvětlovat. Pak budeme i těžit různě a už konečně do nějakých těch kejvek se ještě musíme podívat tam do těch dolů. Protože tam to je nehorázně moc neprozkoumanýho. A teda to mi vadí, že jsem to neprozkoumal, protože potřebujeme železo, hlavně teďka hodně, na nějaký ty iron bars, aby jsme udělali balkón. Aby to taky trošku bylo na nějaký úrovni. Takhle to nevypadá špatně moc teda. Teda až na tu stěnu tady takhle zatím. To bude trošku divný, ale což, Greenpeace si s tím poradí. Ty už se zase stmívá, já si tu postel normálně přenesu, protože už mi to štve. Pojď sem postel. Ještě se přestěhuješ. Teď chcípnu. Your home was abstracted, nebo jak se to... Was destroyed and abstracted. Já vůbec nevím, neumím anglicky. A to už si učím 4 roky. A vadí mi to. Je příšerná než našim angličtinu. Kdo by měl rád angličtinu, ať mi napíše do komentáře. Já ji nesnáším. A jestli mi to tam někdo napíše, tak ho zneškodním. Nebo ho přesvědčím, že angličtina nám bude k ničemu. A nikdo ji neumí. Hodně starých lidí na to nadává, že se to nečte tak, jak se vidí jako v našem jazyce. To vadí docela dost lidem. Hlavně těm starším. Ne, nemám nic proti důchodcům. Teď důchodec, půjč mi vozejk. Já chci taky vozejk. No. Já doufám, že to dotáhnu na nějakou úroveň s těma let's playema, aspoň trošku. Tady bych mohl přidělat balkón zase. To by nemuselo vadit. No, nevím. Jak to je tady, jo, to je tady takhle. Necháme to takhle. Tady takhle doděláme ten kousek. Tak jsem se asi splet, tak možná nebude ani kratší. No, to je výborný balkon, tyjo. Tady toho bude, to je příšerný, už se mi z toho myhota, Já už nemůžu ani mluvit, ani už jsem si přitáhnul blíž mikrofon, že se potřebuji opřít, natažený dopředu. A to dělám pořád, to mám pořád a musím si dát blíž mikrofon a snad je mě slyšet lépe. Teď jste mohli slyšet sténání nízkého platu. Ne, nejsem zaměstnaný. Je mi teprve 13. A tomu mikrofonu jsou teprve 3 měsíce. Takže taky jako nic moc, ne. Teď budu mít nějaký zřejmě i pár výpadků, jak si takhle v řeči. Protože budu mít... To bych takhle neudělal, já bych si to nechal spíš takhle tak provětraný, aby to bylo vyvětraný. A tady bych dal takhle tohle. No, uvidíme, jak to bude vypadat. Tady budu muset takhle dodělat tohle. Co já tady s tou velkou stěnou budu dělat, jako? Tam dáme sklo.
to necháme otevřený, tam se žádný pavouk nedostane. Druhou noc. Ty vole, takový pavouci, já věděl, že jsem nalezou. A ještě mravenci, no do pety, mravenci, nesnáším mravence. Já to zase nakecám, bože. Vy mě za to nesnášíte. Tak a teď musíme těžit písek. To si uložíme sem někam do česty. Zbytek dřeva. Já nemám uhlí? Tady máme uhlí. Truhla. Všechno dáme do truhly. Jo, tohle jsem chtěl. Tohle můžu vyhodit. Budu potřebovat 2 styky. A 1 hlínu. Vím, že potřebuju no tak v tom si to asi nevykraftíme. V peci jedině, že bychom si to udělali. Jo. Ach jo, proč se to nemůže? Tyhle, co já to dělám? Co já to dělám? Lopata. Máme lopatu, to je super. Máme vůbec nějaký achievementy? To je achievementu. Jo, potřebujeme najít diamanty. Cestuj důlním vozíkem minimálně 1 kilometr od místa, kde jsi tak to ani nenajdem. Krávoběd, získej nějakou kůži, to bych rád, hele, to bych rád. Přemysl oráč. Diamantový meč. Zaklínač. Zajímavé. Nevypadá to špatně. Ta konstrukce vypadá možná i líp, než bude vypadat samotný s tím sklem. Já si asi udělám screenshot. Jo, to se nedělá screenshot.